Sanje Jodan Zoje Jodan La Janjo Bado Dane Japsuje Tage Jenso Jipe Sanan Rula Benje Sanje Rupara Jo Sanje Damje Dewa Dan Devi Jodan Dembra Dunga Dan Dunga Je Jodan Trawa Juje Dunga Mebe Dewa Tapa Dan Mendrawa Yeren Jadan Dan Travel Danyon Jambola Nebra Churu Bandan Zavel Lama Rempo Tage Jewra Beme Danyona Kadin Jimbo Kone Jason Kuson Du Jenguru Zadu So good morning to all of you, and I will go continue following the last topics, and actually the whole purpose of what we talk this what I'm talking about is individually, but then would be collective also. But first, individually, development awareness and take care of yourself, and the main goal is preparing, not not facing to the suffering, prevent the suffering. So every Sunday, each topic is important, because all together, all topic, then you understand how to deal with this, because it's like all the kind of different subject and combine together. So today I will talk a little bit cause and effect. Last time we talked about cause of the suffering and also mind. Today we talk about the cause of suffering. Everybody actually in the Tibetan sentence prayer, there is one recitation prayer. How you say? Dewa dan Dewi Ju, Dunga da Dunga Ju. Cause of happiness, and cause of the suffering and suffering. So we always pray, reduce the cause of suffering, then suffering will be reduced. And then cause of the happiness, if you develop, then you don't need to, not saying happy just like jumping around, but mind, your physical mind, kind of way of living condition without suffering. So then this is kind of preparation for the development of enlightenment. Then you can apply the method of the enlightenment. So most important is we are not caught by the confusion, and then forget the cause of the preparation of the prevent the suffering. Then we try to kind of grabbing something else, then never get the result. So first important is preparation of the very basic ground. So therefore, it's related with the karma is very important. Last time we talked about basic cause come from suffering come from the attachment, and the way of attachment, then your mind is not aware of your perceptions, then through the emotion, then fall into the negative, then develop suffering. So today we talk about a little bit like a cause and effect, Rinpoche nám přeje dobré ráno všem, bude pokračovat v těch tématech z minula, nebo navazovat na ty témata z minula. Proč Rinpoche takhle o tom mluví jednotlivě, ale i dohromady, tak prvně z toho pohledu jakoby jednotlivého je to proto, aby my jsme rozvinuli bdělou pozornost a aby jsme se naučili starat o naše samotný.
A ten hlavní cíl tady je jakoby podstoupit ty přípravy, aby jsme se vyhnuli utrpení, aby jsme zabránili utrpení. A každou neděli takhle Rinpoche mluví a každé z těch témat je důležité. A když potom dáme všechny ty témata dohromady, tak pochopíme, jak s tím vším naložit, když zkombinujeme všechny ta jednotlivá témata dohromady. A dnes si budeme povídat o příčině a následku. Posledně my jsme si povídali o příčině utrpení a o mysli. A všichni říkají jednu takovou tibetskou prosbu, takovou recitaci, Deve Dang a tak dále, známe to z těch textů, kde se mluví o příčině štěstí a příčině utrpení a utrpení. A to utrpení tady chceme snížit, nebo respektive zmenšit ty příčiny toho utrpení. A když mluvíme o štěstí, tak ty příčiny utrpení, příčiny štěstí potom vedou k tomu štěstí. Není to takové štěstí, že bychom poskakovali radostí okolo, ale takové, že že můžeme rozvinout podmínky v životě, kdy my nebudeme mít utrpení. A tohleto všechno to jsou přípravy pro to, aby my jsme mohli rozvinout potom osvícení. A když podstoupíme tady ty přípravy, tak potom můžeme použít ty metody, které přímo vedou k osvícení. Nejsme napeni ve zmatku. V těch příčinách, které vedou k tomu utrpení, jsme schopni jim zabránit. A pokud bychom ale byli jakoby lapeni v nějakých jiných okolnostech, nebo by nás přitahovali, rozptylovali jiné věci, tak bychom výsledku nedosáhli. A proto je důležité mít tady tu přípravu, tady ten základ vytvořený tady tou přípravou, jako je právě to učení o karmě. Posledně jsme mluvili o tom, že základní příčinou utrpení je připoutanost. Potom naše mysl si není vědomá našeho vnímání a potom skrze emoce my upadáme do negativit, což vytváří utrpení. A dnes si budeme povídat o příčinách a následků. Et l'attachement. L'esprit, n'étant pas lucide quant à sa façon de percevoir les choses, se fait entraîner par les différents mouvements émotionnels et conceptuels qui le traversent, et c'est ce qui le conduit à agir de manière néfaste. Ce qui veut dire que si l'on agit de manière néfaste, nous aurons à éprouver de la souffrance ou du mal-être. C'est pourquoi nous allons particulièrement nous pencher aujourd'hui sur le sujet des causes et des effets. Now, I just related with, I just repeat again because I talk about cause and effect. But last time we say basic all the cause of the problems are attachment, but then immediately we try to think attachment is negative, but actually attachment is basic kind of state of the mind. But due to the attachment, then we raise a lot of perceptions due to the emotions, then we're following, then creating negative cause. So we talked about last time awareness, mindfulness and awareness. Is why we talk about this. You're aware of yourself. When you rise the emotions, don't let fall into the negative. You cannot block, but if you see the sense, then naturally you will not following the following the negative. So, like emotions, we already talk about desire, attachment, and pride, and jealousy, these things. So these things are just actually also we don't need to feel rid of this. It's our nature of our state of mind. But due to the desire, always we are trying to obtain something. In order to following this, our goal, then there is a lot of circumstance make it rise the feeling. Feeling is linked with the emotion.
and then fall negative. So awareness means you are aware, you are not fall into the negative. If you understand of the desire, then desire condition also will change. You know? A abychom mohli navázat, tak můžeme zopakovat trošku, o čem jsme povídali posledně. Dnes si budeme, jak jsme říkali, povídat o příčině a následku a posledně jsme mluvili o příčině problému, že tou příčinou je připoutanost. My, když to takhle slyšíme, tak si hned můžeme pomyslet, že tady připoutanost je negativní, ale připoutanost je prostě základní stav mysli. A skrze ní, nebo kvůli ní postává mnoho různých věmů, potom různé emoce a my následujeme ty emoce a to vytváří negativní příčiny. A posledně jsme taky mluvili o všímavosti a bdělé pozornosti. A proč jsme o tom mluvili? Protože když budeme všímaví nebo vědomí si nás samotných, když emoce povstávají, tak nám to umožní neupadnout do těch negativit. Nemůžeme je zablokovat, zabránit jim, ale když je uvidíme, ty emoce, tak přirozeně je nebudeme následovat. Mluvili jsme taky o touze, připoutanosti, píše, žárlivosti, závisti. Mluvili jsme o těch emocích taky, ale těch se taky nemusíme zbavovat. Jsou to prostě přirozené stavy mysli. My se prostě snažíme něco získat a tak následujeme ten náš cíl v různých okolnostech, postávají pocity a emoce a potom vznikají ty negativity z toho. Ale když si budeme vědomi toho, jak to funguje, tak do nich neupadneme do těch negativit. Když pochopíme, jak funguje připoutanost nebo touha, také ty podmínky se změní. Une fois, de vouloir s'en débarrasser. Ils font partie de notre esprit. Il s'agit en fait, ils ne sont rien d'autre que notre esprit lui-même. Cependant, du fait du désir, ou mus par le désir, nous allons toujours être en train d'essayer de nous approprier quelque chose, d'obtenir quelque chose pour nous-mêmes. Et ensuite, en fonction des circonstances, peut-être adverses, qui vont s'élever contre ce désir, eh bien, il va y avoir certaines perceptions, sentiments qui vont s'élever, qui vont ensuite donner à des émotions. Si nous sommes lucides quant à ce qui se passe dans l'esprit, alors, eh bien, nous pouvons simplement être conscients de ce qui est là, sans le suivre, sans être influencés ou attirés par ce mouvement-là. Ainsi, si nous comprenons le désir, si nous comprenons comment il fonctionne, eh bien, les conditions mêmes qui déclenchent ce désir vont également changer. First, we talk about we are living in human beings and sentient beings. We are living, so for living like anyone, you know. So for this, it's actually basic is happy is important, comfortable is important. Joyful is important, harmony is important, and loving each other is important. You know, these things are very important. So therefore, we can say, due to the desire, everything reduces. You don't need this. Due to the desire, everything comfortable is important. But what do we have to know due to the desire? Then kind of application of the like how to say, pride, jealousy, anger, hatred. These things are aware of the individual, yourself and others. So when you are aware of this, then everything comes to if you know a little bit teachings and Dharma, everything comes to the very proper. So this proper makes cause, then develop slowly, result, then continually condition of life is much better, you know. I think we need this life. I mean, socially, everybody talk about life better. So, for example, in order to live better, we have to make it really aware of ourselves. And then there is few sentences we can make a refer. In order to make life more kind of preparation is better,
that is called generosity, your state of mind generosity. I think this is important. You have to research what does mean generosity. Then also proper conduct and ethic. This is very important also. And then also, last time I talked already, then also there is a patience and effort. These things are very important, because this patient effort helps we can able to remain with proper conduct and ethic, and also generosity. Due to this, also possibility of the kind of easy to recognize of the function of your emotions, And then, of course, meditation. Meditation gives a clarity in mind, and how you call it? We call like a sharp discernment, intelligent. My jsme mluvili. Tsunju. Yes. So when does the Tsunju come in? Before the meditation, or? No, we talk about the patient and the effort. Yes, effort. Okay, all right, together. Sorry. My jsme mluvili nejprve o tom, že my, když žijeme jako cítící bytosti, jako lidské bytosti, úplně všichni, jak takhle žijeme, tak pro nás ten základní stav toho, že jsme šťastní, je velmi důležitý. Je velmi důležité, že máme jisté pohodlí, jistou radost, jistou harmonii, že se máme rádi navzájem. Všechny tyhle ty věci jsou pro nás velmi důležité. A my nemusíme říkat, že touha nám tady ty věci umenší, ale co je potřeba vědět, že skrze touhu přichází pýcha a žárlivost a hněv a nenávist, a my si můžeme být vědomí tady těch věcí, jak se fungují v nás samotných i jak fungují v druhých. A když budeme znát trochu aspoň učení, tak budeme schopni velmi jako správným, rozumným způsobem fungovat. A budeme si vědomí tady těch věcí. A tohle to způsobí, nebo tyhle ty příčiny toho, že si budeme vědomí tady těch věcí, postupně zapříčiní, že budeme mít výsledky a postupně náš život bude mnohem lepší. Všichni mluví o tom, že je potřeba, aby jsme měli lepší život, aby jsme měli lepší podmínky. A tohle to my potřebujeme udělat, být si vědomí tady toho všeho, aby jsme měli ten život lepší. A abychom ten život ještě vylepšili, tak je dobré mít ještě lepší přípravu. A tady mluvíme o štědrosti. A je potřeba pořádně vyzkoumat, co štědrost znamená. A také mluvíme o správném jednání, o etickém chování. To je také velmi důležité. A naposledy jsme mluvili také o trpělivosti a úsilí. To je taky důležité. Protože ta trpělivost a úsilí nám napomůže, aby jsme vytrvali v tom správném etickém jednání a ve štědrosti, aby jsme s nimi zůstali tady s těmi kvalitami. A tohle to nám dá možnost rozpoznat to fungování té naší mysli, tady ten ještě další lepší stupeň přípravy. A potom samozřejmě je tam taky meditace. A díky meditaci my rozvineme jasnost mysli a díky ní my rozvineme něco, čemu říkáme tibetsky šerap, rozlišující schopnost, inteligenci. Dans cette direction-là, c'est ce qui va nous permettre de préserver la conduite et la conduite et l'éthique appropriée dont nous parlions juste avant. Et en préservant cette conduite et cette conduite éthique, eh bien, nous mettons aussi en place les conditions pour qu'il soit facile
de reconnaître notre fonctionnement émotionnel, c'est-à-dire que l'esprit prend une direction lui permettant de reconnaître, d'identifier facilement ce qui va se passer, les mouvements qui vont le traverser. Et pour cela, eh bien, la méditation, c'est une autre condition, est également importante parce qu'elle va permettre que l'esprit gagne en clarté. C'est ce qui va nous permettre d'arriver à ce que va contribuer plutôt au déploiement de Sherap en tibétain, c'est-à-dire du discernement ou l'intelligence. So now we talk about karma, but then in order to understand a little bit, because if you just say terminology, we are blocked with the term. So you need a little bit experiment, creating positive karma, creating negative karma, creating positive cause, negative cause, these things. For example, we say then apply the mindfulness and awareness. So this is we are just like a beginning. Everybody is, I think, beginning learning the Buddha's teachings. So when you are beginning, when you learn, we have to always, everybody has like, there is a family life, where work, and then, the general communication with the general population. So therefore, first, you have to train yourself, in order to train yourself, you try to train with your own family or friends, wherever you are. If you try to a little bit absorb things and apply the mindfulness and the awareness. So, in order to apply the mindfulness awareness, need like specific kind of points. For example, talk about the generosity. So, like for example, if you live with a family or children, or like a husband, wife, children together, then you can see if you are mind a little bit like a feeling like I want to service everybody, feeling like a generosity concept, then there is all the communication actions are you will have one kind of feeling. If you think on thinking more less yourself, following this, then everything is also changed. Communicating. In the teaching, there's a mind, communication by the speech, and the action of the body. So creating the positive negatives. So like in order to, first the mind is born. Mind is a little bit like generated like generosity. And then that means I want to help everybody. This, we have an idea. I want to serve everybody, this idea. But then there is another also, in order to I have family or animals, in order to make happy for myself, for if you these two, you just see how mind is emotional kind of concepts appear. Due to the emotion, how we're communicating with each other. Due to this, how we're acting each other, So first, it's very important to try to observe, to learn first the topic of the generosity. And we try to learn. Learn means you have to know really how mental function. It's not mechanic, mental function. Mental function, if I'm generosity, I want to be helpful to my family. And then others, because this is a good idea, but others are way of behavior, reaction, and like the kind of listen, not listen, argument, and do different ideas. So through this, then you will see it's I'm kind of grasping myself, or my mind is generated. Grasping myself. Grab means I need this. I'm not fulfilled. Then I'm upset with my family and bad visions, like this.
budeme mluvit o karmě, ale když jenom řekneme tady ten termín, tak se můžeme jakoby zablokovat sami sebe tím termínem a proto je potřeba tomu trochu porozumět. A tak si uděláme takový malý experiment ohledně vytváření pozitivní karmy a negativní karmy, pozitivních příčin, negativních příčin a my aplikujeme všímavost a bdělou pozornost. Na začátku, když se všichni učíme Buddhově učení, tak můžeme použít tu situaci, ve které je každý. Máme všichni nějaký rodinný život, práci, obecně komunikujeme s lidmi okolo a nejprve je třeba, aby jsme se trénovali sami sebe. A aby jsme se trénovali, tak můžeme právě zkoušet tady ty věci prvně s naší rodinou a s našimi přáteli. Snažíme se prvně vstřebat nějaké ty věci, nějaké ty učení a aplikovat tu všímavost a bdělou pozornost. A abychom to mohli aplikovat, tak potřebujeme pár takových specifických bodíků. Například, když jsme mluvili o té štědrosti. Když my máme například rodinu, máme manžela nebo manželku a máme děti, tak můžeme vidět, jak když ta naše mysl uchopí ten koncept štědrosti, takže chceme pomáhat, sloužit všem. A na základě toho následují jednání naše. A můžeme mít takový pocit ohledně tady toho, jak to funguje. Když budeme myslet nebo jakoby cítit spíš pro nás a budeme následovat tady to myšlení, tady ty pocity, tak to taky všechno změní. Změní to, jak komunikujeme, změní to, jak jednáme. A ty učení Buddhy vlastně hovoří o tom, že my máme mysl, na základě který, na základě toho, co se děje v mysli, my komunikujeme skrze řeč a jednáme skrze tělo. A tím vytváříme pozitivity a negativity. A když naše mysl vytvoří tu štědrost, vyvolá štědrost sobě, tak to znamená, že my chceme pomáhat všem. Máme tu představu, tu myšlenku, že chceme sloužit druhým. A pak je tam na druhou stranu ta druhá věc. My můžeme to mít tak, že aby jsme mohli mít rodinu nebo zvířata, tak musíme být, taky máme, aby jsme byli šťastní sami. A my můžeme vidět tady ty dva rozdílné přístupy. A můžeme vidět, jak si ty odpovídající emoce objevují a skrze ty emoce, jak komunikujeme a jak jednáme. Nejprve je důležité pozorovat, nebo nejprve je důležité střebat nějaká učení ohledně těch témat, takový štědrost. A potom vidět, jak fungujeme mentálně, pokud jsme štědří, jak chceme být nápomocní naší rodině a druhým. A potom se může stát, že my vidíme tady to, že je to dobrý nápad, nicméně, když následujeme tady ty myšlenky, tak ty druzí lidé okolo nás nějakým způsobem chovají, nějak na to reagují, poslouchají nebo neposlouchají, nebo se s námi hádají. A skrze tady ty procesy potom my můžeme vidět, jak lpíme sami na sobě. A nebo můžeme vidět, jak ta naše mysl zůstává štědrá. Zatímco když si budeme myslet, že já potřebuju tady to a ten můj život není naplněn, tak potom můžeme být rozrušení. Všechny tady ty věci můžeme vidět v sobě, jak se tam odehrávají. Une forme de vouloir être utile aux autres, à sa famille, et voir comment eh bien, une autre façon de faire va venir créer d'autres types de réactions, par exemple. Le contraire, ou si l'on est trop centré sur soi-même, il y a une forte saisie sur soi-même, nous allons toujours être focalisés sur ce que nous voulons ou ce que nous avons besoin nous-mêmes. Et si ce besoin ou cette envie n'est pas comblée,
eh bien, à ce moment-là, un mécontentement immédiat surgit. Et avec ce mécontentement plutôt, vient colorer tout ce qui s'élève dans l'esprit, ce qui va nous faire peut-être avoir une mauvaise vision des autres et va ensuite influencer notre façon d'agir et de communiquer. So then it's when your mind is like very generosity to in where you are living, then it's very important. It's an ethic, conduct ethic, like kind of link with the love and the compassion, So this also you have to little bit research, way of communication, way of behave, way of saying things, truth or manipulate or lying, or it's also due to my own kind of attention and manipulation. These things are not saying you have to block this. How mind is producing these things, you have to see, So if you, that's why I talk about awareness. What you have to wear, function of you have to aware of the function of your mind. So without knowing, in order to fear of my desire, we do a lot of unethical things. Without knowing, you said? Without knowing, yes. You really don't really yes. aware. That's why we talk about awareness. Yeah. Without aware, due to my desire, then we lot of use opposite of the ethical. Little bit lie, little bit manipulate, little bit cheating, little bit nice, little bit not nice. All these kind of things are constantly, we have habit of this, it's just habit actually. But if you really realize this, then also the question comes, what I have to do? I have to do according with the what you see, then you should not following this. You are aware of this, Potom, když naše mysl bude velmi štědrá v tom způsobu, jakým my žijeme, tak se můžeme podívat na etiku. Etika je taky velmi důležitá, správné jednání, které je spojené s laskavostí a soucitem. To taky musíme pořádně vyzkoumat, jak to ovlivňuje naši komunikaci, naše jednání, jak říkáme věci, jak možná manipulujeme, lžeme, kvůli pozornosti nám samotným manipulujeme. A opět neříkáme, že musíme zablokovat tady ty věci, ale chceme vidět, jak naše mysl produkuje, vytváří tady ty věci. A proto mluvíme o bdělé pozornosti, aby jsme viděli, jak naše mysl funguje. Jak, aniž by jsme to věděli, aniž by jsme si toho byli vědomí, tak kvůli různým strachům a touhám děláme mnoho věcí, které jsou přímým opakem etickému jednání. Jak trošku lžeme, trošku manipulujeme, trošku podvádíme, někdy jsme trošku milí, někdy zase nejsme milí a tady to děláme neustále. Máme zvyk takovýhle. A když nám to dojde, tak vyvstane otázka, co tedy máme dělat. A my máme dělat věci podle toho, co my vidíme a nenásledovat ty věci. Vidíme ve smyslu, že jsme si vědomí těch věcí a pak je nenásledujeme. En œuvre des choses contraires à une éthique. Cela veut dire, par exemple, mentir, essayer de manipuler, essayer toujours d'arnaquer un peu, essayer, on ne va pas être, quand cela ne nous agrée pas, nous n'allons pas être bienveillants envers les autres. Et de voir comment ceci, en fait, se déploie constamment dans notre façon d'être.
Parce qu'en fait, ce n'est rien d'autre qu'une habitude. Nous avons simplement pris un pli, pris des habitudes de réaction. Donc, il s'agit simplement d'habitudes. Donc, quand nous observons cela, la question qui peut alors s'élever est que faire? Eh bien, il s'agit simplement, donc, grâce à cette qualité de lucidité, de repérer ou d'identifier ce qui se passe et de ne pas le suivre, de ne pas se faire emporter par ce qui est présent dans l'esprit. So now also we have to know which kind of state of mind we're creating the negative things, you know, according to the Gambopa's teachings. There is attachment, ignorance, and anger, you know. Basic is all the negative kind of seeds are due to this we can create. This we have to analyze. For example, we talk about living with like in a life, a family or friend, community or whatever, where you are. Just try to see how mind is disturbed by, of course, circumstance disturbed by any kind of conditions, but my basic link with myself, if you have referred, then easy to understanding. There is a desire, attachment, ignorance, and then anger, you know. Je také třeba, abychom věděli, jaké stavy mysli vytvářejí negativní věci. Podle učení Gampopy jsou tady připoutanost, nevědomost a hněv. To jsou ty základní stavy mysli, ze kterých povstávají úplně všechna negativní semínka. Všechna jsou vytvořena na jejich základě. A tohleto taky potřebujeme analyzovat. Ať už žijeme jakýkoliv život v naší komunitě s přáteli, snažíme se vidět, jak naše mysl je vyrušena. Jednak je vyrušena všemi možnými vnějšími podmínkami, ale v základu my se můžeme podívat, jak je to všechno vztaženo tady těm třem emocím. A je snadné to pochopit, pokud se na to podíváme z pohledu, no, odkážeme se tady na ta učení, tady o těch třech emocí, že na jednu stranu máme tu připoutanost a touhu, pak máme nevědomost a pak máme hněv. Ils nous sont voir individuellement ce qu'ils viennent en fait, avec quoi ils se relient en nous. Donc, le désir attachement, l'ignorance et la haine aversion. So when you really look, it's true because we are always basic human beings are living with the desire. It's normal, and then we don't know many things, mistake due to the ignorance. So we make a lot of mistake. Then we get a lot of anger, creating harmful things. You know, like we don't know mistake. It just like, for example, individually you try to see like some couple, very close couple, why they make separate, you know. So many things are due to the ignorance, way of dealing things not ethical, then mistake, then losing the confidence in each other, then separate, you know. But this is just like small fact. But then each kind of concept, each action, each thing's creating also negative symptoms, you know, not rise the result, but creating symptoms. You know. We call symptom or seeds. Yeah. Když se opravdu podíváme, uvidíme, že my žijeme s touhou, protože jsme úplně normální lidské bytosti a tam ta touha vždycky je to normální. A taky vidíme, že neznáme mnoho věcí a právě kvůli nevědomosti děláme mnoho chyb.
A kvůli hněvu my vytváříme mnoho, nebo ubližujeme hodně. A tak se můžeme podívat například, když je nějaký pár a oni se rozejdou, tak proč se rozejdou? A mnoho těch věcí je prostě kvůli nevědomosti. Oni se pak nemusí třeba chovat eticky, dělají chyby na základě té nevědomosti, pak ztratí tu důvěru vůči sobě a pak se rozejdou. Ale týká se to jenom tady toho. My v každé okolnosti my můžeme vytvářet tady ty negativní semínka. Nemusí se to projevit hned jako ten následek, ale vytváříme ty semínka tady toho. Et puis la façon de gérer ce qui a été fait, eh bien, c'est pas fait vraiment de manière très éthique. Et donc, il y a une perte de confiance en l'autre qui va conduire ensuite à une séparation. Donc, nous voyons comment, en fait, chaque concept, parce qu'en fait, c'est à chaque moment, à chaque instant qui se passe dans l'esprit que ceci prend place. Donc, chaque concept, chaque action viennent en fait créer comme une forme d'empreinte ou de cause néfaste. So, like, for example, then I give you one example, through the example, you understand how to creating causes, like 2 or 3 years ago now, I just give you an example, discover with the treatment of the Ayurveda medicine, because of due to my health. Actually, due to the, maybe it's also karma, until now I never got sick, actually. Heavy sick, not hospital, not, nothing happening, Even my teeth, when I went last time in doctor, said, oh, you came 6 years ago, So it's nothing looks like problem, but there is a problem, basic way of living in human being. That is, I discover problem. First, I got a skin problem, skin kind of a problem. Many people knows this. Then this also kind of, I think, is a karmic and a protection and like this. First, I went to one Indian doctor in Hamburg called Dr. Agrawal. Then he checked, because many German doctors, he's a special treatment. So I went there. Then he checked my conditions. Then he says, oh, the skin problem is, you are lucky because it's protected. If a skin problem not come, you get some kind of a different part of organ can have a cancer, So you should be happy with this. Okay, I say, okay, skin problem is not so easy, but then I'm lucky, I didn't get cancer. So then I went to in Strasbourg Medical University, and the dermatology doctor, he asked me to check with the university. And the university, they find, oh, this is toxin, but we cannot cure you. So actually, they find the toxin, you cannot. Then I heard that there is one Ayurveda doctor coming in the Karlsruhe. Then the man is my friend. Before he treated me with physiotherapy, like help me. So then doctor is coming there. So then I thought I will go to see doctor. And then doctor told me, you have a lot of toxic in the body. You have to make a treatment, detoxic. So this was Dr. Heman, So then I analyze what is detoxic, what is toxic, what is detoxic. Actually, it's like, that's what I'm using now like the example of karma. Toxic is created by the way of living conditions. You eat a lot of different things, then the way of kind of environment of the pollutions, metal things, aluminium and mercury, this kind of collectivity of a way of living, creating toxic in body. So now, when according with the Ayurveda, the toxic
you take out the basic layout, first level in the physical in body, but then goes to the, both is physical, but more like tissues, more cells, like it goes very, very deeper. So questions, if you don't do this, why? Then creating negative diseases. If you take out the toxins, and then you need to suffer of the negative heavy diseases, So then I took the method of the detoxing, detoxing. But when you just try to absorb, first level is toxin just took by the, just physical kind of internal of the, intestine and like this. But then slowly goes to the tissues, then slowly go to the cells, So still not finished. But due to this, every kind of problem of reduced, So then when try to look, not only Ayurveda, try to look with the normal blood test, then you can see each time diabetes, sugar is go down, liver is better, kidneys function better, and digestion is better, everything, because due to the taking of the toxin, all the organs are developed better. Even hair grows better, eyes vision is better, everything is better. So memory is better also. So then I see, this is a very like the same as like karmic, because when we do something, we say creating karmic seed is a little bit similar. It's creating like a accumulation of the toxin, because remain in body, but very subtle. And then different circumstance, then connected with other disease, So karmic means like this, we do something, then create a seed, then some conditions, then it's rise. For example, you have a toxin in the body, seems to be, if you don't take care so much of like what you eat, then creating diabetes, and then liver problem, and the kidney problem, and intestine problem, this the rise, then became negative disease, then you're facing of the death, So it's very similar. Through this, you understand what is seed, seed, and also toxin goes to the not only certain part, but until body cells, according with Ayurveda, that's what it takes year by year until cells take out, So it's a karmic same. We try to make action, positive idea, positive action, prayer, practice. This goes to until the kind of deep accumulate of the negative things, kind of purified, and through this, then kind of capacity of the what teaching is saying, your mind capacity, wisdom could be kind of come out, Rinpoche pro nás má jeden takový příklad, skrze který my budeme schopni porozumět, jak vytváříme ty příčiny. Před 2 lety Rinpoche objevil léčbu ajurvédské medicíny. Objevil to kvůli zdraví a možná taky kvůli karmě, nebo respektive předtím Rinpoche jednak kvůli zdraví, jednak možná kvůli karmě nikdy nebyl nemocný, nikdy se mu nic nedělo, nikdy nebyl v nemocnici, dokonce byl před 6 lety u zubaře a vůbec tam neměl žádné problémy se zuby. Ale potom kvůli jeho normálnímu způsobu života začal mít problémy s kůží. A mnoho lidí tady o tom ví. A myslí si taky, že to bylo
taky nějak spojené s karmou i s ochranou. Byl u jednoho doktora v Hamburgu, nějaký specialista, v Německu je mnoho takových doktorů, specialistů, a on ho prohlédl a říkal mu, vy máte tedy štěstí, protože tady ty problémy s tou kůží vás chrání. Kdybyste neměl tady ty problémy s kůží, mohl byste rozvinout nějaký druh rakoviny, takže byste měl být vlastně vděčný za to, že máte ty problémy s kůží. A Rinpoche si říkal, není to až tak jednoduché s těmi problémy s kůží, ale byl rád, že nedostal rakovinu. A pak byl ve Štrasburku na medicínské univerzitě, kam ho poslal nějaký kožní specialista na prohlídku a oni zjistili, že ty kožní problémy má kvůli toxinům v těle, ale řekli mu, že ho nejsou schopni léčit. A potom Rinpoche slyšel o jednomu doktorovi právě ajurvédy, v Karlsruhe tam za ním byl, slyšel o něm od jednoho kamaráda, fyzioterapeuta, a tak se Rinpoche rozhodl, že půjde za tím doktorem ajurvédy, a ten doktor řekl, že má v sobě mnoho toxinů a že potřebuje léčbu, potřebuje detoxikaci, to byl ten doktor Hemang. A Rinpoche šel zkoumat, co to vlastně znamená, že má toxiny a co to znamená detoxikovace. A pak právě proto si myslí, že tady ten příklad, tady to příběhu je velmi vhodný pro to, aby jsme pochopili, jak funguje karma. Toxiny my získáváme, nebo se do nás dostanou kvůli podmínkách, v jakých žijeme. My jíme mnoho různých věcí, to naše prostředí je nějaké, je v něm znečištění, různé kovy, jako hliník, různé mikroby, a celkově ten způsob, jakým žijeme, vede k tomu, že my hromadíme toxiny v našem těle. A Ayurveda to popisuje tak, že jsou takové různé vrstvy. Na té první úrovni, na té první vrstvě v tom našem fyzickém těle, byť všechny ty úrovně jsou jakoby fyzické, nebo se uzazují jakoby na povrchu v uvozovkách ty toxíny. Ale potom pronikají hlouběji do tkání, až nakonec úplně na buněčné úrovni se dostanou ty toxiny všude. A potom to může vytvářet negativní nemoci. A když se nezbavíme těch toxinů, tak to může vést k velmi těžkým onemocněním. A ta detoxikace probíhá taky na těch úrovních. Prvně je to na tom prvním fyzickém úrovni, kdy my třeba to máme v trávení, ale potom, nebo když si pročistíme trávení, ale potom to jde hlouběji do těch tkání až na tu buněčnou úroveň. A díky tady té detoxikaci na těch všech úrovních se postupně zmenšují všechny ty problémy odpovídající tady těm jednotlivým úrovním. A Rinpoche se snažil tady to zkoumat, nejenom skrz ajurvedu, ale bylo vidět i na normálních testech krve, že pokaždé měl vždycky nižší hodnoty cukru, měl lepší játra, lepší ledviny, lepší trávení, a bylo to kvůli tomu, že ty toxiny právě odcházely z těla. A postupně všechny orgány byly lepší. I vlasy začaly růst lépe, oči se začaly zlepšovat, paměť se začala zlepšovat, a pak si právě Rinpoche říkal, vida, to je jako fungování karmy. Protože tam je to tak, že když my něco uděláme, tak tím vytvoříme karmické semínko. A je to podobné, jako když my v sobě hromadíme ty toxiny. Také to zůstane jakoby v těle na velmi jemných úrovních. A potom skrze různé okolnosti, díky tomu se můžou rozvinout různé choroby. A karma funguje taky právě takhle. My něco uděláme, to vytvoří semínko, zasadí semínko, a potom skrze různé podmínky to semínko vede k příčině. Například, když my jíme nějakými různými způsoby, tak nám to může rozvinout různé problémy jako cukrovku, problémy s ledvinami, problémy s trávením, všechny tady ty negativní věci, ty nemoci, až to může víc k smrti. Je to velmi podobné. A skrze tohleto vy tady můžete pochopit, co je to semínko. Stejně tak jako ty toxiny, také
to nezůstává jenom v jisté části, ale dostává se to na tu buněčnou úroveň rok za rokem. Nebo respektive ty toxiny taky nezůstávají takhle v jedné části, dostávají se na rok za rokem na tu buněčnou úroveň a stejně tak to je s tou karmou. My se můžeme snažit mít pozitivní, nebo myslet pozitivně, jednat dobře, dělat různá přání, praktikovat a postupně tohleto půjde k těm nahromaděným věcem negativním, které jsou velmi hluboko a očistí je to. A díky tady tomu my rozvineme jisté schopnosti, jak mluví o tom učení, naše mysl rozvine jisté schopnosti a moudrost. Si je n'avais pas pris soin d'éliminer ces toxines, alors eh bien, tout un tas de problèmes auraient pu survenir, des problèmes beaucoup plus lourds. Par exemple, au niveau des reins, des problèmes de maladies graves qui peuvent être fatales. Donc, le fait d'avoir pu me libérer de ces toxines, au fur et à mesure du temps, elles quittent même les cellules du corps et année après année, comme ça, le processus de détoxification est de plus en plus profond. Il faut envisager le karma de la même façon, c'est-à-dire avec des actes bénéfiques, avec un état d'esprit ou des idées positives bénéfiques à la base, avec le fait d'accomplir des pratiques méditatives, notamment de formuler ou d'émettre des souhaits ou des prières. Eh bien, ceci va venir nous imprégner de plus en plus profondément, cela va imprégner l'esprit toujours plus profondément et faire en sorte de purifier finalement ces toxines du karma négatif qui sont allées jusqu'à toucher nos cellules. Et donc, c'est ce qui va permettre, une fois que toutes ces toxines de karma néfaste sont purifiées, cela permettra à l'esprit de révéler, cela permettra à l'esprit de révéler sa capacité, c'est-à-dire sa sagesse. So we talk about it now, actually cause and effect, karma, but then in order to basic detail, we cannot talk so many things, but important things. We see where the river has come from. You have to see there is one source, like the Vese has come from Oven, Dodon come from Oven, like this kind of source. Where is the source? So we try to see the source, all the kind of condition of karma. So all the karma, like we talked about before, desire, attachment, ignorance, and anger, So we talk about this. So due to this, if you do negative things, then as negatives create a negative seed, and then results. Example of the many people have to facing suffering, different type of suffering. It's linked with karma, I think. And then positive is you're aware of this, not involved with the following your perception, and try to understand it and do contrary, positive karma. Like due to the desire, we do a lot of positive things and positive creating seeds. Due to ignorance, we get mind clear, then we not involve the negatives things, Like patience, like anger. Due to the anger, we can see function of our emotions. We get anger. Why? Because maybe it's due to jealousy, maybe attachment, maybe pride, maybe hatred. I think it's easy. Through this, you can see yourself. There is yourself, one circumstance, then reaction. So due to the circumstance, why mind reacting, link with your emotion. If you see clear, then you will not involve the negative things. If you don't see this, then due to the anger, anyway, we will involve negative things,
My teď tady hovoříme o příčině a následku a nemůžeme jít až tak moc do hloubky, když si tady dáváme takový ten základní přehled. Ale co je důležité, je vidět, odkud jakoby ta řeka přichází, z jakého zdroje. U řeky třeba vidíme, že přichází z Dordoň. A takhle se snažíme taky vidět ten zdroj té karmy, těch podmínek karmy. A všechna ta karma pochází z těch věcí, o kterých už jsme si říkali předtím. Z touhy a připoutanosti, z nevědomosti a z hněvu. Kvůli tomu, pokud my děláme na základě toho negativní věci, tak to vytváří negativní semínka, které vedou k těm výsledkům, které jsou, že mnoho lidí musí čelit různým formám utrpení. Rinpoche říkal, si myslí, že to je spojené s karmou právě. A abychom se jakoby nejednali takhle negativně nebo nezapojovali se do toho negativního jednání, abychom nenásledovali to naše vnímání, tak je to porozumění, nebo vytvoříme to porozumění a můžeme vytvářet pozitivní karmu. I díky touze my můžeme vytvářet mnoho pozitivních věcí. A co se nevědomosti týče, můžeme projasnit naši mysl a nebudeme dělat negativity. Když rozvineme trpělivost, tak uvidíme náš hněv, uvidíme, jak ty emoce fungují. Uvidíme, že třeba ten hněv se objevil kvůli žárlivosti, nebo závisti, nebo pýše, nebo připoutanosti. A je to potom velmi jednoduché. Díky tomu my uvidíme nás samotné, jak jednáme v různých okolnostech, jak ta naše mysl reaguje. A když uvidíme jasně, nebudeme vytvářet ty negativity, nebudeme se jakoby zapojovat do toho negativního jednání. A když neuvidíme jasně, tak potom kvůli hněvu budeme vytvářet negativní věci. Eh bien, nous essayons de clarifier l'esprit, d'avoir une qualité de clarté, une meilleure qualité de clarté dans l'esprit. C'est ce qui nous permettra de ne pas nous impliquer également dans des actes ou dans des agissements néfastes. Quant à la colère, elle nous permet en fait de repérer ou d'identifier le fonctionnement des obscurcissements affligeants, le fonctionnement du mouvement émotionnel. C'est-à-dire d'essayer de voir, quand nous identifions ou repérons la colère dans notre esprit, de nous poser la question, pourquoi, d'où vient-elle, quelle est la source de cette colère ? Et peut-être que nous verrons qu'elle est reliée à une forme de jalousie, à une forme d'attachement, d'orgueil, etc. C'est quelque chose d'assez facile en fait à repérer. Donc, il s'agit d'être conscient que nous sommes là nous-mêmes et ensuite il y a une circonstance qui vient déclencher une réaction. Il s'agit donc de prendre conscience et de voir clairement avec lucidité ce qui se passe, afin de ne pas s'impliquer dans un acte, une action néfaste. Si l'on ne voit pas, si nous ne sommes pas lucides quant à ce qui se passe dans l'esprit, eh bien alors simplement, du fait, par exemple, de la colère, nous allons laisser la colère avoir de l'emprise sur nous et colorer en fait ensuite toutes nos perceptions et les actes qui vont en découler. So actually we have a lot of different opinions, but my opinion, and also my opinion, not my own idea, but I was raised up with the 16 Karmapa, so we can see many things, example there. So for this example is you have to really reflect yourself and see all the points, important points of the teachings, apply this, and then you apply the method, because due to the kind of instruction of the Karmapa, and until now, just gradually experience, most of us we try to do our best, we do practice like this, but most we are blocked with the method. Result is a delay, So this is, I think, if you could see the basic
kind of like say water sources. If you comes to the basic source, very familiar, very understandable in the mind, then methods are much more easier, you know. Máme tady na to mnoho různých názorů a Rinpocheho názor je takový, a není to vlastně jenom jeho názor, ale on vyrůstal vlastně u 16. Karmapy a tak viděl mnoho příkladů takových u něj taky. Tak ten jeho názor je, že musíme opravdu si promyslet my sami tyhle věci a vidět ty důležité body těch učení a aplikovat je, použít je, ty důležité body, a potom teprve my můžeme použít tu metodu. Díky vlastně instrukcím Karmapy až doteď Rinpoche jakoby postupně tady to zakouší. A mnozí z nás praktikují postupně, ale jsou jakoby blokováni tou metodou a potom ty výsledky se dostavují opožděně. Ale kdybychom my byli schopni vidět tady ty základní věci, ten, jak jsme říkali, v uvozovkách základní zdroj vody, a vyjasnili si tady to v mysli, tak ty metody budou potom pro nás mnohem snazší k použití. De remonter à la source de la rivière, c'est ce qu'il s'agit de faire, c'est-à-dire de prendre les choses à un niveau très fondamental, très basique. Et ensuite, que ce soit quelque chose qui nous soit vraiment familier, quelque chose qui nous parle, que nous puissions nous approprier et que nous puissions comprendre, avec lequel nous pouvons entrer en relation. Et donc ensuite, sur cette base-là, quand ces points clés de l'enseignement sont compris, alors il est plus facile de mettre la méthode en application. And what main, I cannot tell everything because it takes time, but the main things you have to living with according with the teachings, and the mainly is proper conduct, proper motivation, you know, helping other beings. If you do this, your life will never have to face suffering. Proper motivation, you said, and proper motivation, and help others, help others. So then, in order to do this, all the teachings are there, you know, background, because we need one more kind of a vision. And the vision, in order to apply the vision, then we apply the teachings. So I just these visions. Then Karmapa says, if you do this way, you will never have a problem in the life. But then we misunderstand. You have blessing, protected, not like this. If you do proper way, creating proper karma, and proper karma prevent all the problems and never problem life. What I understood this way, not saying I'm protected, you know, I got a big blessing, magical, not like this. Yeah. Very kind of I say, kind of fundamental, you know. Rinpoche nám tady nemůže jakoby říct úplně vše, ale je tady taková jedna hlavní věc, že potřebujeme žít v souladu s učeními, a to především mít správné jednání, mít správnou motivaci a pomáhat druhým. Když to budeme dělat, tak v našem životě nikdy nebudeme muset čelit utrpení. A abychom to dokázali, tady ty tři věci, mít to správné jednání, správnou motivaci a pomáhat druhým, tak k tomu jako pozadí máme všechna ta učení. My potřebujeme jistou vizi, jistý pohled, a abychom získali tady tu vizi, tak právě používáme ta učení. Karmapa říkal, že pokud tady to uděláme, nikdy nebudeme mít problémy. U nás může docházet často k takovému nedorozumění, že si myslíme, že máme nějaké požehnání a to vede k nějaké ochraně, ale není to tak. To, co nás chrání, je to, že vytváříme správnou dobrou karmu, a to nás chrání od problémů.
A to zabraňuje problému vystávat nebo vytvářet nové problémy. Není to žádná magická ochrana díky tomu požehnání. Tohle to je velice základní a zásadní věc. C'est un niveau en fait très fondamental que cela se passe, que cela opère au niveau de ce qui se passe dans notre esprit, ce que nous mettons en œuvre sur cette base-là. So this kind of way of observation in the karma, then really we understand the karma. But then another is also we have to know there is a link with this, then depending link with the, like we call interdependent with everyone. So therefore also I wanted to be very nice, very good, but then many things are interdependent, interdependent. So sometimes negatives try to avoid, but cannot avoid. Sometimes I don't want to engage with the negative, obliged to engage. I mean, naturally we engage. These things could happen also quite a lot, Like one example. I mean, this example is a little bit different, but example. For example, here just say I want to stay without any pollution. Also, area is not polluted. Try to make it proper, but then pollution comes naturally. We can see like when sometimes when they analyze, they talk about a lot of toxins from the pesticide and the pollutions. But when you really look interdependent, like it's just like way of living. For example, very simple way we can see sometimes here is very natural in Dodon, very green, very nice. But sometimes one season there comes a lot of caterpillars, caterpillars, and then in order to destroy the caterpillar, they put poison in the air, by the plane. So this air comes to us, and they get also make problem. So this kind of interdependent, this I just give as an example, but all way of living with the link with the one country another, one policy another. We are involved with the way of work and what do we earn from the link with another. There's a lot of things are like kind of a net, invisible network in conditions in the link. So reason why I'm talking about this, because this is also we try to do our positive idea, positive actions. At the same time, also we do a lot of practice, prayer, in order to purify the prayer. And purify the prayer, there is two things. One is basic understanding everything. We will talk this next week, but what bodhicitta, compassion, love. Another is due to this purify of negative deeds because of the cause of the suffering. So when you try to do this, we can living with ourselves make it a little bit better, but also our kind of interdependent of the living with all the other beings. If you understand this, then also sometimes it's very helpful when we do the practice, Practice, especially we do practice a little bit like authentic, like a practice of the Chenrezig, very simple way, Chenrezig practice, and then we do first develop ourselves, then due to our development of our capacity, due to the connection with the Chenrezig, all the beings, all yourself, practice. When you understood this function of the interdependent, it's very useful, very helpful. Pokud budeme pozorovat karmu tímhletím způsobem, tak opravdu tu karmu pochopíme. A další věc je, že musíme vědět, že my jsme jakoby provázáni spolu přes různá spojení, že závisíme na věcech. Říká se tomu vzájemná podmíněnost.
jsme takhle vzájemně podměněni nebo navázaní na všechny, se všemi. A my můžeme se snažit být velmi milí, velmi dobří, ale právě věci jsou vzájemně podmíněné, vzájemně závislé. A někdy my se můžeme snažit vyhnout se negativitám, ale nemůžeme se jim vyhnout, protože přirozeně se v nich vyskytujeme. A tyhle ty věci se můžou dít hodně. Například, je jeden takový trochu jiný příklad, ale pořád je to jenom příklad, ohledně znečišťování. Můžeme si říct, že já chci zůstat v místě, kde není znečištění, ale pak to znečištění se tam stejně přirozeně dostane. Můžeme to takhle vidět, jak to funguje. Například se k nám toxiny dostanou z pesticidů, skrze znečištění. A když se podíváme, jak opravdu funguje to vzájemně závislé, vzájemně podmíněný život, je to velmi jednoduché. Například tady v Dordogne je to velice zelené, krásné, samá příroda, ale pak se stane, že je sezóna a přijdou housenky. A aby zničili housenky, tak na ně sypou z letadel jed a ten jed se dostane i k nám a vytváří problémy. To je takový příklad. A v mnoha různých zemích jsou různé politiky a všechno se to liší, ale je to všechno vzájemně právě podmíněné a my jsme spojeni takovou neviditelnou sítí všech těch podmínek a spojení. A ten důvod, proč o tom Rinpoche mluví, je, že my se můžeme snažit myslet dobře a jednat dobře, ale zároveň my také děláme mnoho praxí a přání, abychom právě očistili sebe. A toho se týkají dvě věci. Jednak se toho týká základního porozumění něčemu, o čem budeme mluvit příští týden, a to je bodhicitta a milující laskavost. A další věc, tou druhou věcí je, že díky tomu očišťování těch negativních činů my očišťujeme příčiny utrpení. A pokud my porozumíme tady tomu, tak můžeme žít trochu lépe a zároveň můžeme pochopit tu vzájemnou podmíněnost. A když pochopíme tu vzájemnou podmíněnost, tak taky uvidíme, že může být velmi nápomocné, když budeme praktikovat nějaké trochu autentičtější praxe, jako třeba praxi Chenrezika, jednoduchým způsobem. A potom my nejprve budeme rozvíjet nás samotné a tím, že na sobě budeme pracovat, rozvineme jisté kapacity a potom my můžeme navázat jisté spojení s tím Chenrezikem a potom skrze tu praxi a pochopení vzájemné podmíněnosti my uvidíme, že tady to může být velmi, velmi užitečné a velmi nápomocné úplně všem bytostem. Contribuer plutôt à la purification et aussi de nous permettre de progresser, de nous développer nous-mêmes. Donc il y a une capacité, une sorte de lien qui peut être créé et s'il est compris, ceci nous permet aussi de comprendre le fonctionnement de l'interdépendance. Et c'est quelque chose d'utile et d'aidant. So next Sunday we talk about bodhicitta, compassion, and love, kindness, how to develop, how important, how function with this, because this we talk about right now, positive, negative, karma, like emotion, but without bodhicitta, very difficult to understand, difficult to accept, to apply, difficult to understand. Through the understanding of the compassion, love, bodhicitta, this we call bodhicitta. So then when you observe, really you understand, Příští neděli my budeme mluvit o bodhicitě a soucitu a milující laskavosti, jakým způsobem je můžeme rozvinout, jak jsou důležité a jak fungují.
A my takhle můžeme mluvit o tom pozitivním jednání a o karmě a o emocích, ale bez toho porozumění bodičitě bude velice obtížné tady ty témata pochopit a použít je. A potom, když my porozumíme ty bodičtě, tak budeme schopni opravdu absorbovat tady ty témata, opravdu je pochopit. Et c'est ce qui nous permettra d'aller plus loin. So today I will leave here. I will do dedicate and then thanks for everybody. So then I will talk next Sunday. Nous allons donc en rester. Dnes tady přestaneme, věnujeme zásluhy, Rinpoche všem děkuje a těší se příští neděli. À cet enseignement et nous nous reverrons la semaine prochaine. Sunande tamje zepanye tonne nyebe dana panje ne chekana che balatu sibe sole dowara jo jamba bawe chedra chamba da kudo zambo te ya te jente te da kunje jesona yowa de da tamje rado mo sanje kusanye be chanda da jinye menjro de be chanda Kinde me jende me chala je che da ngo wa ma lan ju para